Život nevolníka je těžký. Plný utrpení. Ale dá se to přežít. Esu velkou novinu, hádejte jakou. Dostaneme zaplaceno za práci. Víš se z toho nesmyslu vyspovídat. My Sarmati jsme vyvolený lid. Stvořitel nám dopřál největší mozky, srdce a pije. Kurtizány, kriminálníci a všudy přítomná hnilova. Člověk uspěje díky práci svých podaných a tak ho okradem. Tak uvažuje. Vítej v Adamčiši. Máš svou hlavu? To si jen tak říká. Tvoje hlava je moje. Můj podaný.